Ahoj, tady je Račníš, já vás srdečně zdravím a vítám vás u Spleše, což je věžba z Inkoustu. A kdo už sleduje Spleš další dobu, tak ví, že do něj přilévám magické oleje a všechno, co mi chodí. Tak uvidíme, co se tady dneska vlastně dozvíme. Tak já si tady naleju Inkoust. Mám tady jednoduchý fluidický kondenzátor, tak použiju i ten. Musím si ho asi otevřít. Byl pořádně zadělaný. Tak, ale k tomu si vezmu tady. Možná, že ještě tam nakapu olejíčky. A teď si tady naberu kondenzátor. Ten má přísad, přátelé. Dělal jsem to snad 2 dny. No, včera jsem zrovna vyprávěl kamarádovi, že jsem horko těžko schánil listí topolu, když jsem ho vyráběl. Tak, jo, ale já jsem ještě zapomněl přidat magický olej. Tento. To jsou přípravičky, co? Tak, na čakry dlaní si dám. To je krásná vůně, kdybyste tady seděli, přátelé, to je vůně. Tak. No. Tak se na to mrknem. Já to zkusím posunout, abyste v tom neviděli kameru. Tak. Možná teď vidíte, jak já se na to nakláním, ale to už je možná lepší. Tak. Chodíme ho zamíchat, ať se nám tam promísí krásně všechny ty přísady. No, hodně se nám proměnila textura. Jenom čekám, až se to dobublinkuje trošku. I když z vašeho úhlu pohledu to už vypadá jako velmi, velmi čistý obraz, tak já se zkusím odklonit, abyste viděli sami, co potřebujete vidět. Já nevím, jak vy, ale já tady teď úplně cítím energii hvězd. Pravdou je, že jsem si chtěl připravit balíček karet Anděl hvězdního Avalonu. Tak já si ho tady dám. Přičemž tam vnímám jednu hvězdu, která jako kdyby si žádala pozornost, ale vlastně není vidět. Něco jako, že se nám odkrývá viditelná část vesmíru mi chodí. A jednou věcí je, že když se podíváme na to nebe, že se nedíváme do přítomnosti, že se díváme do minulosti. Druhou věcí je, že ten vesmír má nějaký zakřivení. Jako kdybychom si měli uvědomit ještě větší část toho, co není vidět. A není to teď nutně ve smyslu toho, když se dívám na nebe, ale když se dívám do reality.
že mi zůstává spoustu věcí skryto. A vidět jsou přesně ty věci, které ve mně vzbuzují nějaké nadšení nebo nějakou pozornost. Věci rostou, když jim přikládáme tu pozornost. Nabývají na významu a do pozadí dál od nás jdou ty osamocené věci, které zůstávají bez té pozornosti. Teď se mi tady zobrazá řádka 1, 2, 3 takových dominantních. A já teď se koukám, jestli jo, vidíte i tato. Tato a tato. To jsou ty tři, které... A ta druhá, když už o tom mluvím, tak se úplně rozpouští, jakože úplně umírá. Jako zanikající hvězda. Zkrátka se mi chce říct, něco volá o mou pozornost, já tomu tu pozornost nevěnuji a přicházím o to. Přicházím o možnost se s tím někdy spojit, protože už to bude pohlcené tím vesmírem. To je fakt ale zajímavé, jak teď po nakapání všech těch přísad se tady vytvořilo to nebe úplný. Což může být dobrá zpráva pro astrology. Jo, že teď přijde nějaké jejich období. Nebo že máte vytáhnout svůj starý horoskop, do kterého jste se dlouho nepodívali. A zároveň mi přijde jako klid v tom nebi, že se tam teď málo věcí děje na tu první dobrou. Že samozřejmě se tam ty věci dějí, ale tak nějak mimo můj zrak. A mám dojem, jako kdyby přes to nebe někdo přešel. Jako že tam zanechal za sebou nějakou stopu, kterou vidím tady. Taky asi vidíte. Úplně šlápotu. Někdo přes ten vesmír přešel. Je zajímavý, co se tady dneska zobrazuje. Já si zkusím vytáhnout anděla hvězdného Avalonu. Čistě jenom energeticky. Jana je hvězdný čas. Hvězdný čas, božský mechanismus. Jsi šťastný ve skupině stejně smýšlejících lidí. Cítíš se doma na své cestě životem a smrt je pro tebe branou do transcendentna. Sdílíš s druhými své zkušenosti. Žiješ praktický duchovní život. Je čas na konstruktivní čin. Což mi chodí, že to sedí. Ten hvězdný čas, že se tady zobrazil. Ty zanikající hvězdy, které vnímáte jako bránu do transcendentna, čas na konstruktivní čin, jako ta šlápota, jako ta cesta, že tu někdo prošel. A tady vnímám v tom obrázku setkání dvou světů. V jednom můžeme vnímat to transcendentno, tu smrt, a v tom druhém sami sebe. Že tu jakási prostupnost těch světů. Ale hvězdný čas, to je přesný. Tak uvidíme, co nám ten hvězdný čas přinese. Třeba se to zobrazí v další věžbě na mém YouTube kanále. Uvidíme. Necháme se překvapit, co říkáte. Tak jo, mějte se krásně. Pa, pa.